Takže si ten páreček, Dominičko. Je tam všude párečky, připrav. Tak. A teď chcete, jestli chcete sýr i dovnitř, tak si můžete dát sýr i dovnitř. Pak se to sýrem posype, takže něco můžete dát sýrem dovnitř. Ano, já dám něco dovnitř. My tenhle sýr milujeme, my jsme ho ochutnali poprvé, tak jsme ho pořád jedli, Tak a zabal to, Dominičko. Já to zabalím. Tak, musíš s tím těstem, víš? Já vím. Jako jenom jeden páreček, jo? Bal do mý. Až do konce, tak. Teď to dej sem. Ne, nech to rovně do mý. Tak. Dobrý. Jeden párek dáme ještě. Stačí, Adelko, pak to posypeme sýrem. Jeden bez sýru, jeden se sýrem, jo? No, pak si to ještě posypete sýrem. Tak, dej si to na ten... Nomčo, pořádně si to tam dávej, jo, vedle sebe. A nemoc blízko, aby se to nespeklo. Tak, Adelky taky. Tak ti to podám, Ajo. Tady to máš. Ne, musíš motat. Takhle motej. Tak. Dej to tam. To budou croissanty. Nemusíš to mačkat, Adelko, jo? Prosím tě, dej to tam. No. Tak. Teď je zasypeme sýrem. Či já to tam dám, ať tady není bordel. Tak. Přiměřeně, jo, Adelko? Stačí zase. Dobrý. Ještě tady na to Dáme to pít.